Ukrajina v těchto dnech a týdnech potřebuje především dodávky zbraní. Ukrajinci nesmírně statečně bojují a bojují i chytře a strategicky, ale proti té obrovské přesile mají šanci jenom tehdy, pokud jim západní země dodají dostatek vojenské techniky. To si myslím, že je důležité, že to je úkol těchto dnů. Česká republika to dělá, dělají to i ty země, které se zúčastnily této naší mise, a je potřeba, aby se to dělalo silněji a dělalo to co nejvíc zemí, aby ty dodávky byly rychlé a pokud možno masivní. To, co nejvíce asi potřebuje, aniž bych šel do konkrétních podrobností, tak jsou protitankové střely, protiletecké střely. Když tady mluvíme o tom, že by se mohla vytvořit nějaká bezletová zóna, což není úplně v těchto dnech reálné, tak Ukrajinci si dokáží tu bezletovou zónu vytvořit, budou-li mít dostatek, dokáží si vytvořit sami v přeneseném smyslu, budou-li mít dostatek techniky a protileteckých střel.